Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si ukážeme červený Minecraft pro Vares. A ještě bych vám chtěl popřát do nového roku hodně štěstí a zdraví, ať se vám všechno podaří. A já jsem si dal taky předsevzetí, že bych chtěl natáčet víc videí. A pokusím se za týden 4 nebo 3 videa, aspoň. Takže pojďme na to. Internetový prohlížeč si zapneme. A na ulož to bude odkaz, který si stanete, teď ho tam dávám a až to bude, tak to bude to v popisku pod videem, stanete si to a budete mě to v raru, tady červený Minecraft V4, nejnovější verze od Gamera, toto je pro Vares, on dělal pro originálky a si to otevřete a budete tam mít dvě složky, tečka Minecraft a toto, tak otevřete start, procento, app, data, procento, dáte enter, tečka Minecraft si zálohujete, dáte si ho třeba na plochu a tu tečka Minecraft, červený Minecraft, přesunete do té složky. Počkejte. Tak. Tak. Už se vám přesouvá. Chvilku počkáme. Tak chtěl bych poděkovat za 200 odběratelů. Bohužel speciál nemám natočený, takže bude stačit asi toto, no, co už. Ale tak za 300 odběratelů udělám něco lepšího. Tak, máme to, otevřeme složku .minecraft a minecraft.exe vložíme do složky .minecraft. Tak, zavřeme a otevřeme tohle. Otevřeme Minecraft normální, jako v té složce jsme si dali. Chvilku počkáme, někdy to nechce načíst hned, někdy jo. Musíte zkoušet. Možná, že to načte. Snad. No tak. Není možný. Už. Druhá dvakrát se zapalo, to nevadí. Tak, budete tady normální launcher. Tady napíšete třeba svoje jméno, třeba napíšu Lukáš146. A nebudete dávat force update, necháte to vyškrknutý, nebudete to zaškrkovat, necháte to tak, jak to je, dáte enter game. Toto vám zkontroluje, jestli to máte všechno potřebný. Chvilku počkáte a už se to načítá. Je to úplně stejné, jak má gamer. A toto si můžete když tak zavřít, tady se vám vytvoří savey a screenshoty a všechny kraviny, to zavřete. A chvilku počkáme. A já to asi stopnu a až to bude, tak jsem zpět. Takže zatím, čau. Tak, jsem zpět, už to máme. A ještě bych se chtěl omluvit, že přes Vánoce bylo jenom jedno video. Neměl jsem nic předtočit, takže jsem nemohl nic točit. Všetci byli doma, tak se nemohl natáčet, ale já si myslím, že už to bude dobrý. Takže dáme single player, ne, tady. Dáme třeba mody, máme tu normální modrader. Biblicraft, Minecraft, a ty kraviny, Towncraft. No a dáme single player, create new world. Dá si kreativ. Necháme tak, třeba tak. Dáme enter game. Je to úplně stejný. A když vyjde nová verze, tak zase na ulož to dám a budete to mít úplně stejnou verzi, jak mají oni. A možná se to bude trošku lagovat. Chvilku počkáme. No a to asi stopnu a hned jsem to. Takže jsem zpět a jsme ve hře. Já jsem musel trošku letět, protože se mi to strašně laguje. Ale to nevadí. Dáme enko. A tu máme ty nové věci. Ty pošlu způsobné šipkou, jen kreativ tady máme. Nějaký tým, co tam mají oni. Ty máme ty extra biom, ty nové věci, co jsou tam. Ty máme Towncraft. Myslím si, že je to docela dobrý mod, jako, že ho vytvořili. Ty máme Traincraft. Taky dobrý. Twilight Forest. To se mi taky líbí. Pak Biblicraft. To je dobrý. Ty poličky, ty brýle, a ty máme How Many Tinkers, nebo tak něco.
A když si dám game od 0, tak tu máme normálně too many items. Když jste to chtěli dát na recept, tak si dáte recept. Počkej, já zeslabím tu písni, tu hudbu. To je hrozný. Dáte Ečko, dáte options a tady dáte místo cheats mod, dáte recipe mod, dáte down a třeba kliknete něco, co se vyrábí, třeba toto, to já to vyrobit asi nende, počkejte, třeba toto, jak se vyrábí, to kliknete, teď se vám ukáže recept. Takže já už si myslím, že to z tohohle dílu bude asi všecko. Za lajky, odběry budu taky moc rád a já se s váma už asi rozloučím, takže zatím čau.